Kdyby mi bylo 25, tak možná budu hujaja, hujaja, ale to už není co, co slavit. Pavel Zedníček oslavil své 74. narozeniny na place jedné rodiny. Zde hraje starého rockera Boba a kolegové si pro něj připravili drobné překvapení. Opravdu to byla sláva, tam bylo takový lid, to čumil jako blázen. A, no, takový, takže, a takhle to občas je vždycky jednou za rok, takhle se na ty narozeniny, když se hraje, tak takhle to je, občas to se slaví. No. Ne, vůbec ne, jsem byl opravdu překvapený a bylo to strašně milý a hezký. No. A ještě jednou moc krát děkuju. Herec narozeniny oslavil i v rodinném kruhu, ale nijak velkolepě. S manželkou si prý na rodinné oslavy nepotrpí. Když se slavil doma, no slavil, prostě nějak co slavili, jsme neslavili. Když jsem doma, vezme si nějaký zabání s manželkou, s Dančou, no a večer jsme si posadili, pak jsme si spali. Nikoho tedy asi nepřekvapí, že si herec nepotrpí ani na dávání a dostávání dárků. To mě životě napadlo, že bych sám sobě dal dárek nějaký. Ne. To vy si dáváte? Za odměnu si něco dávám, no. Si dáváte za odměnu? No. To je dobrý nápad, já si začnu taky dávat asi dárky. Si budu dávat každý den. Teď si dám, to je telekáreček. Není to ale poprvé, kdy kolegové Pavla na jeho narozeniny překvapili. Jednu oslavu v divadle si v minulosti dokonce střihl s bývalým prezidentem Václavem Havlem. A víte, že jo, se vzpomněl, teď jsem si uvědomil, že jsem jednou, že jsme byli v divadle na Zábradlí. Tak jsem měl 40 nějak a to tenkrát byl v divadle pan Havel. A to má první a 17. byla revoluce. Takže za 14 dní nebo 17 dní byla revoluce. No tak, takže to bylo takový hezký narozeniny. Jsme tam trošku juchali. S panem ještě ne prezidentem, no a pak se to takhle všechno. Takže na tohle to hezky rád vzpomínám. Pavel Zedníček si čím dál více uvědomuje, že nejdůležitější věci jsou ty, které dělají ostatním radost a má také pár přání. No tak to divadlo, tak to je ten, protože i když je to takový trošku, to není to žádná sranda, že někam jedeme, hrajeme tamhle, teď jedeme v neděli do Zbíšova, někam u Brna, vůbec nevím, hrajeme kino Horník, no a nebo jsme tamhle hrajeme v Brně u Bolka, nebo hrajeme v Bratislave, nebo takhle jezdíme furt po té republice, no ale když to odehrajeme a vidíte ty spokojené diváky, kteří vstanou a tleskají a vidíte ty rozesmáté očička, tak to vás strašně nabíjí a to je to, co, proč to taky děláme. A mám, říkáme si, ano, nejeli jsme tam zbytečně, že jsme nám takových 400 lidí potěšili a majitři měli hezký večer. A my jsme zdraví, to je dneska důležitý. A myslím, že nejenom pro nás, pro staré dětky, ale i pro mladé lidi. Buďme zdraví a veselí a ať je klid v tom světě taky, ať už se přemýšlí taky o něčem jiným a o krásách života, ne? To, co se dneska děje, takže zdraví a pohodu a klid. Je to a blbý říct, ale mír taky. Další záběry ze zákulisí natáčení jedné rodiny sledujte pravidelně na Nova.cz.